Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. Máme tady druhou polovinu února a podívejte se, jak to vypadá venku. Dneska je úplně nádherně, i v tričku je mi skoro horko. Včely už létají, víteček vyletěl taky, chystá se včelařit, no a já se chystám do našeho skleníku, protože bych tam už ráda něco zasela. Jak do toho skleníku paří sluníčko, tak už se tam drží krásné teplo. Ahoj! Čau. Sousedka. Tak už se tam v tom skleníku drží krásné teplo, no tak já jsem si tady už vytřídila nějaká semínka, která bych tam chtěla dát, semínka, která se dávají v únoru, v březnu, vesměs nějaké řekvičky, salátky, no tak přichystáme si dneska skleníček, musím to už, nebo už nejvyšší čas skleník omít, protože nám pěkně zarůstá takovou různou zelení, jsou tam takové suché rostliny, které jsou tam ještě z loňska. Na podzim se mi nechtělo to udělat, teď se mi teda také nechce, ale už to musím udělat. Takže skleník omejeme, nachystáme a zasejeme. Jupí, jdeme na to! No, první, co já tady udělám, je, že tady omeju tyhle ty šmouhy. Tady je krásně, tady už je fakt teplíčko. Nejvyšší čas to tady uklidit. Já jsem si tady nachystala hadici, také kýbl s vodou, ale byla bych ráda, kdybych to co nejvíce mohla osprchovat hadicí. Tak mám to nahrubo krásně omyto. Mám i zalito, což je dobře. Ale vidíte, že to moc nepomohlo. Jenom jsem očistila ty hrubé nečistoty, ale stále to tady zůstává. No? Takže stejně se nevyhnu tomu a budu to muset umýt růčo. Vidíte tu zeleň tady, jak to zaroste. No tak jo, nedá se nic dělat, beru hádr do ruky a pokračujeme znovu. Koukněte na tu zeleň, co se tady drží na tom skleníku. Naštěstí to jde omít. Naštěstí se to nedrží v těch komůrkách, ale jenom z té vlhkosti to tady naroste přes zimu. Já se tady snažím objíždět různé pavoučky, kteří si tady přes zimu udělali místo. No a s příchodem jara se nám probudili i slimáci. Vidíte ho, tady jeden, tady druhý, tady třetí. Takže tady budu muset nainstalovat zároveň i nějaké pivní pasti. No nic, tak tady to bude ještě na dlouho, tak pokračujeme. Přátelé, já jsem omyla polovinu skleníku a zbyteček si nechám až na potom. Šmrdlat to tady mohu kdykoliv, ale to, co jsem dneska hlavně chtěla udělat, protože tady v tom skleníku už je nádherné teplo, až bych řekla přímo horko, ale dveře jsem si nechtěla nechat otevřené, protože se mi líbí, že se tady drží tohle krásné teplo a že ta půda bude hezky teplá pro ty naše rostlinky. No a dáme tam teda semínka, protože jsem chtěla zasít a už bych ráda, aby ta semínka hezky frčela do světa.
A tady s tou půdou v tom skleníku já jsem vůbec nic extra nedělala, jenom jsem vytrhala suché rostlinky z loňského roku a trošičku jsem tady dosypala půdu po vrchu. A na tu svrchní vrstvu v tom skleníku do těch záhonků já jsem si pozbírala tady krtčí hromádky, co mi tady krtci vykutali jenom takhle po cestě, co jsem šla. Tak jsem si pozbírala ty krtčince a přijde mi to jako taková krásná, pěkná kyprá půda. Takže to jsem si tam trošičku nasypala na ten záhonek a to bylo všechno, co jsem s tím dělala. A tady vám ukážu takovou zajímavost. Takhle, když se podíváte z tohoto směru, tak vidíte, že tady uprostřed se mi ten prostřední záhoneček takhle dost zúžil. Jak tady chodím a ta cestička už je hodně udusená, tak se mi to tady úplně propadlo, tak budu chtít po Vítečkovi, aby mi tady uprostřed to zvedneme a aby mi to tady nějakým způsobem vystužil. Dáme tam ještě asi jedno prkínko do prostředka, a aby jsme ty cestičky teda zúžili a vylepšili tady ten prostřední pozemeček. Žoufy, kudy jsi byl? Tady už se dávno sejeme, je. A ty ses nepřišel podívat. No honem, prohlídni to, zkontroluj to. No a já začnu si jít tady odsaď, tady už jsem si tu půdu dávala. A takhle mi to zatím stačí, tady mám nějaké cibulky ještě. Mi tady raší z loňska, tohle se mi tady vysemenilo samo, to je růžičková kapusta. A tak já budu pokračovat tady v krasojízdě. Tamhle ještě nějaká petrželka. No už se těším. Tak a co jsem si na letošek tady nachystala, tady jsem si připravila kytičky, rostlinky, které se sázejí na jaře. A většinou jsou to řetvičky. Řetkev, řetkvička. Takže řetvičky různých barev. Ještě nějaké řetkvičky. Od každé si tam dám nějakou ze barviček, co. A dokonce tady mám hraný květák. Tady se píše, že už od ledna to může do skleníku. Potom tady mám brokolici z loňska, ale to jsem zase koupila. Potom různé druhy salátků, úplně nejúžasnější salát všech dob za mě. Tady ten Australische Gele, tohle ještě na nějakých páskách. To je salátek takový kudrnatý, který si sklízíte celý rok. A je úplně fantastický, ani nejde do květu v létě. Takže to dám určitě, hele, tady pár semínek rukoly, takže určitě bude rukola. Jo, tady mám salát letní, hlávkový. Tady píšou dokonce, že se to ani do, tady píšou, že se to do skleníku nedává, že v březnu ven. Tak mohli bychom to dát ven pak. A tady mám kadeřávek, můj oblíbený, loni jsem tady měla, to byly obrovské rostliny, takže to si dám taky. Pak tady mám nějakou směsici, to je petrželka. A tyhle ty kořenové petržele do skleníku ne, ty přijdou ven. A co tady máme dál? Řetkvičky. Tady bych měla spotřebovat ty loňské řetkvičky, otevřené. Tady je nějaká řetkev obruská. Do skleníku únor, březen. No tak tohle bych se mohla dát taky. Šofíku, ty už chceš ven, viď? Už se mi tady, šofík se mi tady otírá o kameru, chce ven. Šofíku, já tě pustím. Ty chceš ven, viď? Tady je horko. Tak běž si. Tak si běž. No běž ven. No si chtěl, ne? No a teď bude chtít dovnitř, viď? Chceš dovnitř, šofíne? Ty nevíš, viď, ale já nechci nechat otevřeno, protože je tady krásně teplo, tak se to udržuje. Tak jo, no tak máme vybráno něco a jdeme sít. Tak řetkvičky mám naseté, mám od každé barvy něco a teď budu dávat tady ten Australische Gele salátek a ten je na takových provázkách, vidíte to tam, takže
to zahrabeme i s tím provázkem. Máme zase to. Já to ještě takhle, dokud je to rozhrnuté, dokud jsou ta semínka na vrchu, tak ještě zavlažím. Potom to teprve zahrnu, zaleju to a letošní pěstovací sezóna bude tímto zahájena. Tak přátelé milí, mám hotový půl skleníku, omytý půl skleníku, zasazený jeden tenhle náš řádek. Ještě si tady došmrdlám teda zbytek toho skleníku, s čímž už vás nebudu unavovat, protože to mám ještě na hodinku dvě, možná víc. Je tady už teda krásné teplo, možná vidíte, jak jsem se už i orosila, takže věřím, že brzy se orosí i ty naše rostlinky a za nějakých 14 dní, že už se můžeme těšit na první letošní naše řekvičky. Tak, to je dneska všechno, loučím se s vámi ze zasetého skleníku s velkou radostí, mějte se krásně a uvidíme se brzy u dalšího videa. Ahoj!